Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Kde jsme vás zastihli? Otázka, kterou dáváme všem. Všichni jsou překvapeni, že mě říkají, že doma. Vás také? Ne, já jsem v rozhlase tady. jo, vy vás, jste za námi já, jsem u vás. já, vás. vidím. Se, a já vás nevidím. No, já vás vidím. Kde sedíte, Davide? No, se tady vedle. <laughs> ne, tak to, je, tak to já se teda narovnám v, ten, no, v tom dobře, křesle tady. To, já vás nevidím, teda, Davide. Já, já, vás máš, nevidím. Jo. Víte, že jste u mě byl, je to asi ani ne rok. Tady. Je to možný. A to jste měl plno plánů. Ano. Divadelních. Teď hold. Nastala situace, která nastala. Tak kde vás to zasáhlo? Jak vás to zasáhlo? Já jsem se to dozvěděl vlastně v den, kdy se měli do, do Olmouce na zájezd s představením, které se jmenuje Trenér. Ano. Tak, ano, o tom jsme si povídali. O tom jsme si povídali. Ano, ano, ano. No tak tam jsem už nedojel. Tam už Aha. mě to zastihlo den předtím, tak už jsem tím pádem jsem si vyškrtal vlastně všechno, co jsem v tom měsíci měl. Měl jsem toho požehnaně, mám hmm. toho požehnaně průměru tak 25 představení v měsíci, takže všechno jsem se vyškrtala prostě. S tím se nedá nic jiného dělat. No, dostali jsme se všichni do takového uh, jakoby programu, víte, jak se uspí počítač. Jo, jo. On je připraven, ale pořád to zatím nikdo neprobouzí. No jinými slovy, Davide, co dělá herec vašeho formátu, když ale nemůže hrát, když nemá ten kontakt uh, s divákem, troufnu si říci, na kterém je závislý, 25 představení do měsíce, to už je dost. No tak teď mám větší kontakt se svými dětmi, se svou ženou. <laughs> tak to bych se mohl zeptat, jak jim to teda větší děti se učejí že jo, přes ano. Skype a různě škola, takže ta rodina nějakým způsobem žije trošku jinak, což není nic tak špatného. Bez diváků se dá žít, diváci bez divadla taky vydrží, já si myslím, že prostě ta situace je taková, jaká je, není třeba z toho dělat žádnou tragédii, prostě je to takový mezidobí a v podstatě, kdyby to trvalo třeba půl roku, no tak se nic neděje, šest měsíců v kontextu světa je úplně marginální prostor, proto se zamyslet, utichnout, nic nedělat, prostě jenom čekat, až to přejde. Teda Davidem. No. Já vám řeknu, to jste snad za posledních 14 dní první člověk, od kterého to, tedy z umělecké branže, no. od kterého to takhle slyším. Vám říkají všichni, že jim to chybí. No. To je zajímavý teda. Tak no. to jim blahopřeju. Mně to teda moc nechybí, ale v tom dobrém slova smyslu, že myslím si, že. Takový určitý nadhled nebo odstup od té profese, kterou člověk má a která může přijít pouze v nějakých takových extrémních situacích, je určitě dobrá. A spíš by na to lidi neměli zapomenout a uvědomit si to, jo, že co se vlastně děje. Já nemůžu vykonávat svoji profesi, ale prostě to neznamená, že se zastavil svět nebo zastavil život. A vlastně ty zprávy, které teď máme, nebo to každý den, tak je to trošku už monotónní, takže se snažím nějak prostě žít s přírodou, někam vyjet na kole nebo dělat prostě i jiný věci. No. No Zní to no. nádherně a uklidnějící. Ale já chci říct tónem. ještě to, že, že, že vlastně ekologové jsou šťastní, protože nelítají letadla. Fotografové fotějí Prahu, jaký v životě nemůžou už nafotit, protože je bez cizinců, bez lidí, je úplně prázdná, jsou tam jenom ty stavby. No a vlastně pro Prahu to taky znamená nějakou změnu. Že jo? Jak jsme vždycky nadávali, že se brodíme krz cizince, tak teď se dva roky brodit nebudeme, tak třeba Zase poznáme nějaký jiný věci. Vždycky v těch špatných věcech je třeba nutný hledat to pozitivní. No. Říká David Prachař: Vytesat to do kamene? Davide. No, to bych ani netesal. Dobře. I když já bych to vytesal do dřeva, to tak, může schořet. Tak to si to vytesáme taky... do dřeva. Ano. Tak, ano. tak na tom se shodneme. Mimochodem, nějaké online představení nebude. Víte, teď to všichni dělají, no. jak třeba podpořit nějak kulturu. Já jsem v tomhle takovej trošku takový dietnější. Já uh -huh. myslím, že mají lidi jenom tak být se sebo a když to divadlo prostě není tak nemá být, prostě nebude. A samozřejmě nejsem proti nějakým náhradním variacím na internetu, nic proti tomu nemám, ale to si radši teda přečtu knížku. Povídáme si o divadle, povídáme se o knížkách. Jsme odpoledne s dvojkou a v tuto chvíli si ještě stále povídáme s Davidem Prachařem, který přišel na Vinohradskou, ale my jsme ho zavřeli do naší místnosti, kde není ani jeden Bacil, Davide. Ano, doufám. Tak ano, my to, to věřte. To pohodě. A nevím, jak se tam cítíte, ale působíte velice pozitivně, když mluvíte. Já se tu cítím velmi dobře, protože na vrátnici mě pan vrátný změřil teplotu a měl jsem 35,2. Tak to už jsem dlouho neměl. No, tak to blahopřejeme. A dáme přeskoušet ty teploměry. Ale jinak teď vážně, vy jste říkal, že si i přečtete knížku v této době. Máte nějaké doporučení. A může to být novinka, kterou jste třeba i dostal k vánocům ještě, a nebo něco, k čemu jste se rád vrátil. Tak já se moc nevracím k knihám, proto, ke knihám, protože mám takovou nějakou dysfunkci, že si přečtu knížku, a nějak ve mně zůstává pak vlastně zapomenu na ně tak hmm. když je nejhůř, tak si jenom tak prohlistuju, abych si ji připomněl, ale že bych ji znova čet, to ne. Hmm. Ale před zhruba rokem, tady nevím, jestli na dvojce nebo v radiožurnálu, někdo byl nějaký host a doporučoval knihu španělského autora, katalánského autora, který se jmenoval Jí jmenuje Cabré, psáno Cabré, a on napsal knihu Přiznávám, že to je takový román, asi 700 stran, je to hmm. nádhera. Aha. Tak to doporučuju. A teď jsem právě díky koronaviru, tak koronaviru tedy děkuju, že jsem si mohl přečíst Turgeněvovi povídky Lovcovi zápisky. Uh -huh. To je skvělá kniha, kterou jsem měl v knihu jako vystavenou, říkal jsem si, až budou prázdniny, až, až někdy nebudu hrát divadlo, jak si ji přečtu. Tak ta situace nastala, jsem si ji přečet a byl jsem nadšený. No, to je skvělé. Krása. No a až skončí karanténa, ano. Jako, že skončí, plánujete mm -hmm. zajít si na nějaké představení nebo na nějaký koncert, třeba na výstavu? Teď jsme tady měli před písničkami. Mm -hmm. Tak určitě půjdu do letní restaurace pod Kaštana, dám si pivo. Já tím jsem začnu. Právě, aha, tak oni tam dávají pivo. Já jsem myslím, že tam tím, dávají jiný kus. Tím začnu. <laughs> a já nevím, asi. To bude dlouho trvat, než ta kultura se trošku rozhýbe. No, je přece jenom víc diváků asi to nebude moc hygienicky vhodný. No ale až se to stane, ano. samozřejmě, tak na mě dolehne plno restů, které mám, což máme ještě nějaké zájezdy, které musíme odehrát, které jsme nestihli odehrát, a doufáme, že je odehráme během září-října, takže my budeme mít dost na pilno. A to, co bude, vlastně to se teprve uvidí, to neví nikdo, protože teď nás teda řídí ten virus, ale až nás virus přestane řídit a my budeme řídit. Sami sebe, Tak zjistíme, vlastně, kam jsme dospěli, co se děje a co se děje s kulturou. Jestli ji někdo potřebuje nebo ji nepotřebuje, jestli jí chce někdo podpořit nebo ji nechce podpořit. Nebo vlastně třeba lidi dojdou k názoru, že to vlastně je bez té kultury taky jde. To no, doufám, to, že to ne. že ne, my tady děláme to děláme taky. Ne. doufám, že ne, ale, no ale, ale stát se to může. No dobře, a vy tedy myslíte, že určité změny budou? Budou, budou velké změny, no, budou určitě změny. Tak jednak budou uh, změny, které se budou týkat financí, jo, to si dneska asi rozmyslí někdo jít za 300-400 korun, 800-2000 na festival. To bude trošku problém finanční. A pak bude další problém, a to bude vlastně ta konkurence, že jo, jsou, jsou divadla, které mají dotace, pak jsou divadla, které nemají dotace, mm. pak jsou volné nohy, což jsou SVČ, to, to jsou lidi, kteří to mají teď nejtěžší, to jsou lidi úplně bez zajištění. A protože jsou herci kreativní většinou, k tomu ještě dělají něco jiného, že třeba dělají hudbu, nebo píšou knihy, nebo malují obrazy, nebo něco vyřezávají, nebo jsou schopní sedět. Prostě třeba dělat i jiné povolání, jo? třeba Honza Dolanský, můj kolega, to je skvělý instalater. Jo? Takže vlastně, no, no, kdyby potřeboval někdo odpady, takže Honza Dolanský to. <laughs> takže myslím si, že ta kreativita samozřejmě bude různorodá a co s kulturou budete se uvidí, protože třeba Národní divadlo samozřejmě je podporovaný ministerstvem kultury, to pojede nějakým způsobem dál, to se nedá zastavit, nebo to, to ani nejde a bylo, nebylo by to v pořádku. Ale co budou dělat ty neziskový divadla a lidi na volných nohách, to se teprve uvidí. Tak trochu možná jako Robinson si mohl připadat herec David Prachař po té, co se zavřela divadla, Národní divadlo i ta další, ale není to tak po té, co si uh, povídáme na dvojce, tak v podstatě musím říct, že to je jeden z mála lidí, který tak trošku chválí nastalou situaci nebo ne našel si v ní své místo. Mohu to tak říct, Davide. No, tu, tu, tu situaci nechválím, Já vím, no, našel to. jsem si nějaký tak, místo, tak asi tak. Ten no, zatímco tři... Robinson, ten si pořád stěžoval a nejen v pátek. Ano. <laughs> tak vy jste si zatím moc nestěžoval. Ne. Určitě máte plány, na které se těšíte. Tak na co se pracovně těšíte nejvíce? Tak pracovně začneme v září asi zkoušet Idiota dramatizaci Dostojevského románu Idiot, což no. jsme měli teď zkoušet. Od dubna, tak k tomu nedojde, tak to a začneme v Národním divadle až v září. A potom mám ještě starost do divadlo Verze, které e, přecházíme, jako, že budeme jakoby, hm, hrát v Praze, jako hostovat v divadle v celé a budeme jezdit na zájezdy. Tak doufám, že se to nějak rozpohybuje, tahle aktivita. a s divadlem jedl taky. Uhum. Já mám vlastně tři svoje divadla, protože jedno je málo, tak tři ano, je, lepší. je lepší. Takže o ty dvě budu mít strach. O to první Národní divadlo strach mít nebudu, protože tam přeci jenom to je prostě velký divadlo. To bude fungovat dál. Ale ty dvě další jsou trošku v ohrožení, tak se uvidí, mm. co přinese čas. Je nějaký třeba seriál? Já ano, mám roztočený seriál slunečnou, tak to doufám, že taky bude ještě nějak. Teď pokračovat. Pak jsem ještě nějakej film, takový, o kterým nechci teď ještě mluvit, jako z nějakých jiných důvodů, tak doufám, že ten se taky nějak rozpohybuje časem, no a tak uvidíme, no. Jinak jsem vlastně takhle, jak jsme teď trošku za Prahou v té přírodě, tak sleduju, že té přírodě je to úplně jedno, tak krásně kvete, už nabíhá jaro, tak se těším na to, že prostě to počasí dá nějak zapomenout na ty strasti a na to všechno okolo a že se to zase nějak vrátí, ale vlastně se to nikdy nevrátí do té podoby, ale každá krize. Je vždycky dobrá určitě k tomu, že to je vždycky nějaká výzva k tomu, aby se lidi nějak zamysleli, že ta krize je vlastně zase začátek něčeho nového. tak uvidíme čeho. Je to překvapení, je to tajemství. A je to velká pravda. Zamyslel se a my jsme rádi, že u nás na dvojice David Prachař. Davide, moc děkujeme, užijte si tu přírodu, tu, tu rodinu. Děkuju. Ty velikonoce v přírodě budou nádherné, ano. co se týká počasí. Budou. A protože vy máte tak nádherný hlas a navíc uklidňující, tak se opravdu s vámi budu rád těšit, zase tady někdy na dvojici až budete třeba propagovat divadelní představní trenér nebo cokoliv jiného. Mějte, se moc Je taky naschledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.